Trenere, konečný výsledek 0-4 z našeho pohledu. Kde hledat příčiny a vůbec co k tomu říct? Tak tohle utkání se nám hrubě nepovedlo. Domácí byli jasně lepší, výsledek asi úplně odpovídá to, co jsme tady předvedli, a nemám moc k tomu co říct. Byli jsme pozdě v soubojích, nechtělo se nám rád. Prohrávali jsme souboje, první dotyk špatný. Nějaká chuť do hry, chuť dopředu žádná nebyla, naprosto zasloužená porážka. Z naší strany naprosto katastrofální výkon. Co udělat s týmem během týdne? Protože pokud se chce Bedřichov pohybovat v horních patrech tabulky a bojovat o postup, tak ten domácí zápas v sobotu budeme muset bezpodmínečně zvládnout. Tak je to o psychice těch hráčů, no, jsou to mladí kluci. No, hráli jsme dvakrát venku, dvakrát jsme dostali vatu. Hrálci to aspoň sneslo nějaký měřítka, ten výkon. Šance jsme si tam vytvořili, dneska jsme možná s Bídou měli jednu. To znamená, že musíme s hráčema pozitivně, musíme si rozebrat chyby, musíme hlavně najít nějakou chuť do té hry, která tady chybí, nedokážu se to úplně vysvětlit po té povedené přípravě, když předvádíme teď to, co předvádíme. Víceméně to na hráčích, no. Jako je to, musí to, co jim říkáme, když to na to hřiště nepřinesou, tak potom víme. Zas kvalitu ty hráči mají, touto většina z nich prošla krajským přeborem a prostě budeme doufat, že ten nepodařený zápas hodíme za hlavu a na ten hřiště se připravíme a odvedeme diametrálně odlišný výkon. Trenére, díky za rozhovor, ať v sobotu se daří víc než dneska v Žilotově. No díky.